Zdravím z přírody. Tady to video bude takový bilanční, protože jsem ho natočil k tomu výročí, který jsem dneska nebo v těchto dnech jako oslavil nebo budu oslavovat, a to je 10 let od natáčení videa na YouTube. A je to takový prostě, uteklo tak voda. Já jsem natáčel videa na popud svého kamaráda, nebo začal natáčet Fandy, protože jsem měl fotoaparát Kodak, takový celkem obyčejný, a on mi říkal, proč nenatáčím videa, proč jenom fotím před těma 10 lety nebo ještě víc. A já jsem říkal, nemám kameru, on říkal, na ten foťák to jde, já nevím, 3/4 hodiny točit nebo ještě víc. Tak jsem říkal, tak fajn, tak jsem začal točit, a první moje video bylo Skály na sádku v českém lese, si pamatuju. A od té doby jsem natočil přes 1000 videí, nevím přesně kolik, já si to musím spočítat, jejich asi 1200 zhruba. A získal jsem asi 15 700 odběratelů a získal jsem taky spousta známých lidí, kamarádů nových, a pár jsem jich taky ztratil, ale co to je za kamarády, když se od vás odvrátí jenom pro trošku jiný názor na něco, na politiku nebo na něco okolo sebe. Takže jsem spíš hodně získal. Hodně jsem získal tím, že jsem komunikoval s lidmi, komunikuju doteďka pomocí těch příspěvků pod videama, pomocí mailů, telefonu a tak dále. Říkám, jejich desítky a desítky těch, nechci říkat zrovna slovo fanoušků, ale prostě sledovatelů, ale můžu říct fanoušků, protože mám takový okruh jako poměrně pevný. I těch pár pevných minusáků, ale to už musí být, to jinak nejde. Já točím videa takový pořád svým způsobem stejný, nikam se moc nepohybuju dopředu. Začínal jsem videama jako recenze nebo spíš představání nožů, potom nějakou tu přírodu, nějakou výbavu další. Do toho jsem proložil pár takových povídavých videí, jenom povídacích, které byly z mýho života nebo z historie nějaký, ať už od přírodě nebo o životě obecně, o svém povolání. A někomu se tohle ty videa líbí třeba víc než ty o těch nožích. Někdo řekne zase, že čeká na ty nože, je to prostě různorodý. Já jsem zůstal u toho stylu, který natáčím pořád, protože mi někdo napíše občas, podívej se, jak natáčí tamhle ten, kam se posunul a tak dále. Já to dělám jako koníčka, já to nemám nějak placený, a pokud to nebudu muset mít reklamy nuceně, tak je tam mít nikdy nebudu, nemíním, a nechci za to žádný peníze. Já mám spoustu těch sledovatelů za ty roky, který mi dávají dárky. Je to pro mě víc než ty peníze, protože ty dárky jsou osobní. Jo. Ty jsou osobní zvláště proto, že se vážou nějak mojí osobě, nejsou osobní, nejsou to dárky jako, že někdo koupí flašku nebo něco, ale jsou to dárky třeba, co se týče nožů, třeba s monogramem od nožířů, nebo prostě k těm vlkům mým oblíbeným se to váže. Mám toho spoustu, snažím se to okazovat, není to chlubení, je to podstat těm lidem, kterými to dali. Někteří jsou třeba skromní a nechtějí ani o tom moc mluvit. Ale já se snažím tak vyhovět sobě, jako to představit, nebo i těm lidem. Myslím, že se mi to daří zatím. Oslovilo mě několik firem, spolupracuji s několika firmama, co se týče nožů a ještě další výbavy třeba do přírody. Já jsem nikdy nikoho moc nežádal, že bych něco natáčel, aby mi za to něco dal. Já prostě jsem byl oslovený za ty léta, je to pro mě podsta. Je pro mě podsta, že některý nožíři mají moje videa na svých stránkách. Je pro mě podsta, že některé firmy mají moje videa na svých stránkách. Pro mě to je víc než nějaký za to peníze. Je to takové odměna, prostě pro mě to je odměna, ať si každý říká, co chce. Víc než ty prachy, protože zase ty prachy jsou takový neosobní. Jo? Ty videa, ty tam zůstanou nějaký čas, možná až třeba nebudu už tady po tom světě běhat, tak tam třeba ta firma bude mít to video, kdo ví. Člověk stárne, a i když nemusí zrovna se odebrat na onen svět, tak třeba už nebude schopný ty videa natáčet, kdo ví. Co se týče chuti natáčet, že by jako jsem se na to vykašlal,
to zatím nějak nehrozí, protože mě to baví. Párkrát už jsem měl takový zaječí úmysly, ale pak jsem si vždycky říkal, když o nic nejde, skončit můžu kdykoliv, začít znova, to už není ono. Během těch 10 let skončilo spousta lidí, kteří měli třeba co říct a je to škoda, ale bylo to jejich rozhodnutí. Ono je taky problém, když začne natáčet třeba mladý kluk, který potom si založí rodinu, zaměstnání a tak dále, nebo já důchodce, který svým způsobem není úplně pánem svého času volného, to není, ale nemá zase tolik závazků jako ten mladý člověk, který má třeba rodinu a děcka malý. Takže se snažím, já nevím, nepočítám to, nemám pravidelný výdejní dny nebo týdny, jak mi to přijde, tak prostě natočím 1, 2, 3 videa nebo třeba týden žádný. A taky spoustu věcí třeba netočím, nechávám si je pro sebe, protože to tak prostě chci. Styl videí a náplň nechám stejnou, jako je pořád, protože já chci být já nechci být tamhle ten nebo tenhle ten youtuber, který má tam nějaký efekt, nějakou hudbu, lepší střihy, nějaký scénář. Já ty scénáře nějaký nemám, já to prostě točím tak, jak mi to přijde, i s těma zvukama, které jsou přirozený. Protože já v přírodě se pohybuju od malička a líbí se mi to. Líbí se mi i ty videa těch jiných, který jsou úplně jiný, ale já to chci dělat takhle a zůstanu u toho. Takže těm, co mi radí, abych tam zařadil třeba hudbu nebo nějaký lepší střih nebo prostě témata jiný, tak já se jim snažím slušně odpovědět, ale ne, prostě děkuju, nebudu to nějak měnit. Jo? Není to, protože bych byl jiný, že bych tam nemohl dát nějaký... Já mám techniku, jakou mám, takže se s ní snažím pracovat tak, aby mi to nezrujnovalo finančně ani časově, takže asi tak. Mám v plánu natáčet dál prostě na tuhle ten aparát, který mám. To je jediná věc, kterou tak nějak mám v hlavě, že si pořídím ještě něco jiného. Teď se vyrábí nějaká Sony kamera vlogovací, vlogeři. Použiju repliku Vlasty Buriana z filmu Ducháček to zařídí, vlogeři, za první nevím, co to je, za druhý mě to uráží. Ne, nevím, opravdu, asi předvádí nějaký věci, protože ta kamera má výhodu v tom, že je rychle zaostřuje na blízko, na dálku, na blízko, na dálku. Má tam ještě pár takových vychytávek, který by mi jako moji práci, nebo mýho koníčka, nebo říká práci, usnadnili, pomohli by. A stojí teda přes 20 tisíc, ale zase je to kamera, která má formát, jako je tuhle ta moje Sonka, a mohl bych použít jak tu paměťovou kartu, tak bych mohl použít tady z té, tak bych mohl použít ty baterie náhradní, kterých mám poměrně dost, protože když bych si koupil jenom nějakou kameru v té ceně, jenom takovou masivnější nebo nějakou tu, jako, která upřednostňuje to natáčení před tím focením, tak bych musel kupovat nový baterie, novou paměťovou kartu, asi to nevím, ale ty baterie určitě, tam jsou třeba baterie za 4000 a to už je pro mě moc. Takže budu šetřit, někdo řekne prodej, no, že já teďka na prodej něco mám, ale není to, určitě by to nevydělalo na tu kameru, takže budu muset šetřit z důchodu, je to srandovní, když to takhle řeknu, já se tomu pořád sněhu, pořád tomu nevěřím, že jsem v důchodu, ale je to tak. Takže snad za nějaký rok se mi podaří naschromáždit ty peníze. To znamená, že bych neměl jezdit na výstavu do Příbramy nebo někam, protože určitě mě tam nějaký nůž osloví, ale nevím, no, uvidím, jak to bude dál. A chtěl bych poděkovat všem, kteří mi drží palce, kteří mi píšou hezký věci. Jsem rád, že je zpětná vazba, protože se spousta věcí dovím, nových naučím, doporučím mě ledacos. Někdo mi vytýká, že nesnáším kritiku, občas to není tak docela pravda. Já, kritika je pro mě věc, kdy budu diskutovat o něčem a ten dotyčnej mi
kritizuje o konkrétní věci, jak si to představuje. Kritika není pro mě, když mi někdo řekne, točíš videa o donžích na hovno, promiňte mi to slovo, nebo o ničem a tak dále. A když řeknu, tak jaký nože se ti líbí, no prostě ty máš ty nože blbý a tak. To je prostě názor, to není kritika. Ten názor a můj názor je jiný, takže odpovím a už mám nepřítele, protože lidi hrozně málo snáší. Píšou vám o tom, že nesnáší kritiku a sami se tak chovají ještě na druhou, nejen tak normálně. Takže asi tak, jsem ochotný diskutovat o čemkoliv. Já nejsem profesionál jakoby ve věcech některých, o kterých mluvím, ale to neznamená, že bych o nich nic nevěděl. Říkám a točím zkušenosti svoje z života, z přírody, života normálního. Netvrdím, že to je vždycky správný, netvrdím, že to je správný postup vždycky, taky to třeba v těch videích někdy říkám. Pak jsou věci, já vždycky říkám, já to, co jsem přesvědčený, o čem nejsem úplně přesvědčený, o tom jsem ochotný se přít, ale věc, o který jsem přesvědčený, že je tak a tak, tak o tu se nepřu, tu konstatuju, jo? Tam tečka prostě. Jo? A možná je to působí příliš jako na někoho sebevědomě nebo tak, ale jsou opravdu věci, o kterých jako nemíním nějak moc diskutovat. Já mám názor na život, na spoustu věcí, na politiku, na dění okolo sebe konstantní už hodně dlouho a měnit ho nebudu. Společnost je totálně rozesraná s odpuštěním, ale totálně za celý můj život takhle nebyla ještě, jako je teďka, ještě bude po volbách. Díky tomu covidu, díky volbám, díky té krizi s těma migrantama a tak dále. Začalo to, když jsem točil před těma 10 lety, tak byl ještě svět normální, já vždycky říkám. Jo. Dneska už normální není a jestli někdo mi píše, že jak tam psali, že skuhrám nebo něco, když něco říkám, že dřív bylo lepší nebo tak, prosím vás, jako veškerý vývoj a rozvoj člověka nebo vůbec všeho možného šel dopředu tím, že lidi byli nespokojení, že lidi si prostě nenechali jako být po staru věci a ať jsou to revoluce, ať jsou to vynálezy a tak dále, protože takový to lidi, co si mnou docekají, všechno v pohodě, všechno klídek, ty nevím, ty mi přijde trošku divný, jo. Já mám radši rebeli, já mám radši takový lidi, kteří nejsou spokojení se spoustou věcí, já vím, že s nima moc třeba neudělají, ale jako dá se, já si vezmu čepici, až ji najdu, protože pořád beru antibiotika a nerad bych přišel o kůži na hlavě. Tady mi drží šlahouny ostružin, já se omlouvám, nebudu to vystřihávat, protože to nemá smysl, takže jenom říkám, že ještě pořád beru antibiotika, takže ještě asi do neděle, dneska je asi středa, takže nebudu riskovat, že se mi voloupe hlava a koloně tady ty ruce. Odbočil jsem od toho, že ta společnost je rozdělená, že názorově je to takový od 10 k 5 a ta nespokojenost člověka s něčím ho žene dopředu. Já to tak vidím prostě, jo, protože když budu spokojený, se říká, aby se člověk neusnul na vavřínech, já už říkal se trošku filozofuju, ale je to k tomu vlastně, co jsem chtěl říct, že protože to je taky věc, kterou mi někdo vytýká nebo o který se zmíní, že jsem o něčem jako zkuhral, nebo jak to tam bylo. Nebylo to víckrát, ale taková žádná tragédie. Takže jenom říkám, že vývoj jde dopředu přes tyhle ty věci, s kterými jsou lidi nespokojení. Jo? To si myslím aspoň já, protože kdyby jsme byli spokojení se vším, tak možná jsme ještě někde v jeskyních. No, to jsem trošku přehnal, ale jenom trošku. Takže to je tak asi, co jsem chtěl říct k tomu výročí toho natáčení 10letého. Když si vemu zpátky těch 10 let, tak se mi zdá, že to bylo všechno včera. Já jsem za tu dobu prožil spoustu věcí dobrých i špatných ve svém osobním životě, teda spíš co se týče toho zdraví, ale to v 66 letech ani jináč nejde, to ještě můžu být rád. Jsou na tom lidi podstatně hůř. A když si vemu, že bude 10 let
kdybych byl živ v roce za 10 let, tak mi bude 76 let, to už určitě natáčet nebudu. Říkám, kdybych byl živ a zdrav a schopný chodit a tak dále. Já třeba vím, že spousta těch youtuberů, nebo prakticky všichni ty naši youtubeři a většina těch cizích jsou mladší než já a mají větší perspektivu, mají víc obecenstva, pochopitelně. Mladí moc těm starým nevěří. Jako teďka se to hodně rozděluje, myslím si, že je docela někdy cíleně, aby ty mladí a starý byli rozeštvaný. Já mám taky mladý diváky, až jsem někdy překvapený, nebo se ke mně hlásí třeba někdy na ulici nebo někde v přírodě, stane se mi často. Zajímalo by mě právě, když jsem třeba v Českém lese, tak jsem přemýšlel o tom, kolik lidí, protože jsem tam potkal lidi, kteří mi řekli, že tam přijeli na dovolenou díky mému videu nebo mým videím o Českém lese. Já vím, že třeba místní obyvatelé mi budou spílat, že díky mým videím tam sem tam přijde někdo, ale zase ty lidi, kteří z toho žijou, z cestovního ruchu, tak ty budou, i když tam v tom Českém lese moc toho není, tam jako restaurace nejsou, nějaký, že by tam někdo žil z cestovního ruchu, vyloženě se nedá říct. Ale jako zapotěší to člověka, když se doví a říkám znova, už se mi párkrát stalo, že ty místní mi někdy řekli za začátku, no, ten to hodně propaguje, ať sem lezou lidi, no. Lidi tam polezou takový, který k tomu mají vztah, protože tam není zase moc velká frekvence, jako nejezdí tam vlaky, nejezdí tam nějaký moc hromadný dopravní prostředky, musí se tam stát člověk autem a není tam hlavně žádný velký zázemí, co se týče jídla, pití a takovýhle ty jako atrakce, jako jsou třeba na Šumavě, přepleskaný totálně, jako tam jsem byl dvakrát letos a už tam se dlouho nepůjdu, protože to je Babylon a ta. Proto budu spíš točit zase o tom Českém lese. Přede mnou je říje jelení. Musel jsem všechny ty své aktivity, které jsem plánoval, odložit o ty 3 neděle, kdy byly ty antibiotika. Takže uvidím, jak to bude na podzim, jestli se dostanu na pár dní na ty vlky třeba prošmejdit ty místa, kde se pohybují, když mám zprávy, že se pohybují ve větším rozsahu, než jsem si myslel. Takže snad i v těch místech, kde pobývám většinou, byli viděný, nebo myslím si to, že to je tak braný, co jsem ty zprávy slyšel. Takže uvidíme, všechno ukáže čas. A já ještě jednou děkuju těm, co mi zůstali, těm fanouškům nebo těm divákům. Ty nový, těch už tak rychle nepřibývá, ale to se nedá nic dělat. A pište mi věci, které se vám třeba líbí, nebo co byste radši chtěli vidět na těch videích, ale v rámci tady toho, co natáčím. Já nemíním natáčet díky popularitě nějaký lehání pod vlak nebo něco. To ne určitě, protože ono někdy, když tady tu věc začne člověk dělat za peníze, tak já to pozoru třeba na těch cizích, protože někdy si kontakt mám s těma cizíma youtuberama z jiných států a já o tom nějak moc nemluvím, protože to není celkem důležitý, ale vidím někdy, že prostě oni to mají jako vedlejší příjem a že už někdy potom začnou natáčet věci, které by jinak nenatáčeli, protože hledají tu atraktivitu a tou atraktivitou lákají ty lidi, kteří jim tam, já nevím, jestli se dostávají peníze za to, kolik má sledovatelů nebo odběratelů, to nevím. Prostě ovlivňují potom ty diváky tím, že se snaží mít něco. Pro mě by bylo třeba atraktivní natočit nějaký zvíře, že jako jsem se natočil to jezevce, no když potom se kouknu zpětně na ty zhlédnutí, tak to žádná bomba nebyla. No a věřím, že kdybych tam nějakou magořinu natočil ujetou, tak budu mít 10x tolik víc sledování, ale tak to dělat nebudu. Takže pro mě říkám znova nějaký zvíře natočit, nějakou situaci takovou zajímavou, zajímavý přírodní nějaký úkaz a tak dále. Takže u toho budu zůstávat. Mám nějaký video připravený, co jsem ještě dostal od lidí, nějaký dárky, protože to jsem jich dostal hodně. A není to chlubení, je to prostě takový, jako říkám znova, abych těm lidem ukázal, že si toho cením, že jsem od nich něco dostal. A
Mám tam nějaké fotky od jednoho známého, který fotí velice dobře. Jsou to fotky tady zvířat našich, tady z Českého lesa nebo z okolí. Jsou tam vlci, teda ty jsou ze srní, pak jsou tam nějaký ty mořský orlové a tak dále, takže uvidím, kolik toho dám dohromady, aby to za to stálo. Tam možná dám do toho videa asi nějakou hudbu, když já s těma hudbama mám taky blbý zkušenosti. A budu si přát, abych byl relativně zdrav, aspoň tak, jako jsem teď, abych mohl točit dál. A aby mi zůstalo aspoň tolik těch sledovatelů nebo těch, co lajkujou, takový malý potěšení. Aspoň tolik, co mám do teďka, protože já už nemám nějaký ambice moc jako nějak extra růst, protože mě to baví takhle. Takže to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct tady k tomu mýmu videu, k mýmu výročí, do tuto videa k mýmu výročí deseti let natáčení videí na YouTube.